Wo denn noch? Očička. Očička, veď. Du. No. Pi. Co dělá ta holčička? Kde je? Není tam ještě ten kluk. Tady je, hele, kde je? On ji hledá, viď? Je. Tak je. Mhm. Bombony dám, jo? Jo. Ta. Ne. Jo. Babu. Prasátka, vy tam jsou. Ta. Tu. A. Ptáček tam šel, jo. Drží dech, jo. A co se tam stane, Kubí? Co tam bude? Pán. Pán je tam, ano.